Takže já poprosím nakladače, aby naložili 180 kg pro Jaroslava Hněvinko z autojezdy Jablonec. Po něm si připraví Metelec Miroslav. Opět připomenu, že hlavní rozhodčí, hlavní rozhodčí je rozhodčí první třídy Anna Takáčová. Ostatní rozhodčí jsou rozhodčí první třídy pan Vilém Štichter a druhý ostatní rozhodčí je rozhodčí první třídy pan Pavel Nase. Delegátem Českého svazu silového trojboje je mezinárodní rozhodčí pan Tomáš Šárik. Takže čínka je připravená, první pokusy třetí skupiny, 170 kg, Jaroslav Hněvinka. A opět vidíme zkušeného závodníka, trojnásobného mistra České republiky v bench pressu junior a účastník mistrovství světa, to všechno v bench pressu, to je vizitka Jaroslava Hněvinky. Dapný, relatujeme dapný, takže za 180 kg máma zůstává a předpraví se mi dostal metrát, který bude Roman Fiala. Činka je připravena, 170 kg mi dostal metrát SK Power Wars třeba. Nejenom soutěží bench pressu, ale i silové trojboji. Miroslav Metelec, po něm půjde Fiala Kýtrbel. Na stejnou váhu se připraví Roman Pauker a Zdeněk Kováček.
Činka je připravená Zdeněk Ponocný, FC Bílina, 180 kg, první pokus. Svoboda, Tejer, Sparta, Kojeřimo. Činka je připravená.
Zvolena TG Sparta Kolřimov 212,5 kg. Po něm
bude Roman Fiala, Roman Poukr a Zdeněk Tuháček. Čínka je připravena, Karel Kýdrupe, Péně, Sokol, Jednice. Byl zkušený závodník, mnohonásobný medalista z mistrovství České republiky, mistrovství Moravy, mistrovství Čech benchpressu. Takže to je vizitka tohoto závodníka z Jemnice, Karla Kýdrupe. Tak bohužel, zatím na cíli závodní.
kolega neplatných 212 za půl kilogramu, 215 si nechává naložit, David Jedema, po něm půjde Miroslav Paukovil, Jiří Krčmář a třetí pokus si otevře Jaroslav Jedema, po něm půjde Medelec, Kytrvek, Ponocný, Paukovil Roma a Fiala. Činka je připravená, David Wigman, SK ST Litvínov, 215 kg, dvojí pokus.
teď na cíli neplatný pokus, ale opět poté si nastavuji dalších závodník zapisuje 170 kg. Karel Kingresler, který je z toho dělnice 190, si nechává naložen na svůj třetí pokus. Po něm půjde Zdeněk Ponosný FC Jilina. Činka je připravena. 190 kg Karel Kingresler, který je Sokol Jilnice. Oh!
chvíli platný podcast na slouží. Dva půlete platný pro Zdeňka Tuhanáčka. Takže od rána 7.00 rozhodčího se podívejte do pohybové činky nebo krajní prostředního rozhodčího. Takže činka je připravená. 212,5 kg Roman Svoboda, to je spadl na kločino. Pozbudíme toho závodníka. Ještě nemá zápis soutěží, takže pozbudíme toho závodníka. Roman Svoboda, to je spadl na kločino. 212,5 kg Velice zkušený závodník. Pravidelný účastník nejenom účastník trojbojařských soutěží. Tak bohužel, tak tentokrát se to nepovedlo a Roman Svoboda má neplatný pokus. 220 si necháme naložený dostat Power Powerlifting Platovi. O něm půjde na stejnou váhu David Hudeman SKST Litvíno. A dále je to Jiří Kršman. Tímto pokusem skončila možnost čtvrté skupiny pro změnu základu. Čtvrtá skupina půjde v tomto pořadí. Tyl, Puchnal, Hrám, Přísta, Nová, Dravota, Cyprián, Zelinger, Pospíšil a Šouka. Činka je připravená, 220 kg, Miroslav Pavlov, Pohodlifting Klatovy. Představuje se nám vícemistr světa z loňského roku benchpressu mužů v kategorii Masters Miroslav Pouker. To mnohonásobný medailista jak z mistrovství Čech, tak mistrovství České republiky. Český reprezentant Miroslav Pouker. Tak bohužel. Ale poté se zastoužení Miroslav Pouker zapisuje 205 kg soutěže. 220 zůstává pro Davida Wiedemana z Litvínova, po něm bude Krčmář a čtvrtá skupina Tyr, Puchnar, Hrad, Tříska. Činka je připravená, David Wiedemann 220 kg. Připraví se Krčmář a čtvrtá skupina Tyl, Puchnar, Hrad, Tříska. Poslední závodník třetí skupiny a po něm už půjde poslední čtvrtá skupina v pořadí Dirk,